Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, u nový série, u vlogů z Čech, což tady ještě nebylo teda u mě. A nevím, jestli to bude zajímavý, třeba jo, třeba ne, a třeba trochu. No, doufám, že aspoň trochu, protože se mi o to hodně psali, že by se měl natáčet vlogy, když jsem v Čechách, tak já to zkusím, mě to vždycky bavilo natáčet vlogy, je to takový akčnější, ty videa vždycky mají trošku lepší ten drive a je to takový i zajímavější na to stříhání, než vlastně se potom opakuje pořád timelapse záběr s kecáním a vlastně víte, co se bude dít prostě tady to je zajímavější na edit, samozřejmě vždycky, než nějaký poučný video. Jinak, abyste se dostali do obrazu, já jsem se tady teď rozhodl dokopal s čajem, nebo dokopal jsem se už včera k tomu, ale to jsem měl taky čaj, protože jsem nemocný, asi týden a mám tady antibiotika krásný, ještě je beru. Ale dneska si chci podívat na stavbu, co se tam změnilo, udělat si nějaký přípravy na zítra, aby jsem věděl, do čeho jdu, protože zítra bych chtěl půl dne tam bejt. Neměl bych teda samozřejmě, a pokud někdo má rodiče, určitě dodržte klid na lůžku, ale mně to nebude možné, já to potřebuji dodělat tu stavbu prostě, takže nedá se nic dělat. Já teda se samozřejmě pořádně obleču a budu tam chvilku jenom. Dokopal jsem se k tomu konečně, protože jsem se vyspal, díky tomu, že jsem nemocný, tak jsem měl čas dospat. Všechen ten čas, který jsem věnoval e-shopu a všemu možnému. Za což mi mimochodem moc krát děkuju. Je to super, jak objednávky prostě tam jedou, takže to je pecka. A určitě se tam podívejte, třeba tam najdete něco i pro vás. A nic nebudu to okecávat dál, ať je to akční, ne? Já tady se tu žiju, je mi horko, piju horkej čaj, ale se dá dělat, no. Zdraví jenom jedno, musíte to nepodcenit. Takže vidíme se asi po cestě na stavbu, ne? Zůru do práce. Vzal nějaký bonbon, který jako má zabránit tomu, mě bolelo v krku. Mě už teda bude malinko, takže to bylo zkušeno jako ochrana. Proto aby mě venku netrefilo z toho počasí. Jaký tam je, protože celý týden, co jsem ležel, bylo krásně. A teď prostě celý den chčije a chčije. Já jsem chtěl původně tady ten první vlog udělat tak jakože ráno, kafe, vstávám do práce. Kafe jsem neměl 4 dny, zatím mi to moc nechybí, ale vlastně bych si ho dal a už se pozdě. Teď jsou 4 hodiny, nevím, že to bude vidět, spíš ne, 16.08, zkrátka, a já jdu do práce, nemocnej, takže to je pecka. Ale aspoň tam nepotkám moc lidí, to bude taková jako odpočinková pohodička. A to ráno, co mě točí nejvíc, každý ráno, je to, že si musím obouvat ty blbý pracovní boty, které se musí zavazovat. A jsem zvyklý prostě na takový ty boty, co máte povolený, ty kaničky a stačí prostě strčit nohu, zatáhnout za jazyk a jdete. A tady musí se zavazovat, oni se pak rádi rozvazují sami, takže to je fakt pachárna. No nic, jdem. No fuj! To je přesně to, co nechcete. To není to počasí, kdy chcete něco dělat. A pracovní vůz, mimochodem, to dopadá, že máte čas a musíte pracovat. Tak co, fuj, tady byl. Já si musím podívat, že tam něco pití, vlastně asi si nevzal ani čaj. Ach jo. Já jsem mimochodem, to je taky neslušný, co? Já jsem mimochodem vyrazil z domova a pak jsem zjistil až mezi dveřmi, že jsem vlastně v teplákách. Takže jsem se vracel, jsem vlastně vyrazil bez kalhot ven. Teď jsem teda navlečený, ale solidně, že mám tepláky, přesně monterky, pracovní pevný boty s dvouma ponožkama, dvě mikiny a zimní bundu. A je, nevím kolik stupňů, možná mi to poví auto, až se zeptám. Kolik je stupňů? Hej, škoda, kolik je stupňů? Právě teď jsou 4 stupně a veliký hnus. No výborně, to je ideální počas jít ven nebo na stavbu, dělat silikony, když se plásáte ve vodě ještě. Ach já, no. No nic, já ruhlu na pití ještě teda, než nastartuju. Pití nedostupné, kašlu na to, jdem startovat. Chudinka, až byla celá osamocená, no. No nic, za jízdy natáčet nebudu, jak by mě segra zastřelila a... Takže se uvidíme na stavbě. Přátelé, chtěl bych poděkovat novým členům tohoto kanálu, kterými jsou. Fanfáry, prosím. Tak, když říkám fanfáry, tohle by fanfáry nebyly. Tak, lepší, ještě nějakou hudbu. Frodoket a
Credifredence, nebo Credifredence, nevím přesně, ty výslovnosti jsou někdy trošku obtížnější, takže se omlouvám, pokud nějaký ty jména komolím. Není to úplně jednoduché, už je nás 5, bylo nás 3. Přátelé, já vám moc děkuju za vaši podporu, díky moc za to, že jste se přidali, že jste si zakoupili členství, že mě tím podporujete a že mě tím dáváte najevo, že to, co dělám, má nějaký smysl a že to mám dělat dál. Takže díky moc si toho vážím a pokud ještě někdo další byste mě chtěl nějakým způsobem podpořit, tak můžete právě třeba tím, že kliknete na to tlačítko připojit se a tam si vyberete nějaký členství, třeba to úplně nejnižší a tím mi dáte najevo, že jo, dělej, co tě baví. Tak jo, takže já vám moc děkuju a jdeme dál. Tak, asi po 2 minutách jsem na stavbě. To je mimochodem ten důvod, proč má smysl sem jet ve 4 hodiny odpoledne nebo večer. V pátek. Jo, protože prostě to je jenom kousíček. Tak já se vám jdu podívat a zjistit si tam něco k vidění pro vás. Jedno doporučení, nenatáčejte vlogy, když je tma. Není nic vidět, nikde, prostě. Nicméně, já udělám silikony a tady furt někdo maká, takže voilà. Myslím si, že tohle se hodně povedlo. To je fakt pecka. Normálně pecka. Obrovská sprcha s kanálkem, záchod, bidet, umyvadlo. Všechno na těch kamenech, mimochodem tady to vyřezávat. Kolem těch záchodů byla ta sranda. Tady to taky, že jo, aby to vyšlo nějak inteligentně, protože tady to se nasazuje, takže se to vyšoupne. Takže tady se to musí udělat prostě tak, aby tady byla ta mezírka a tudíž aby tady vycházel zrovna nějaký vysoký kamen, aby to schoval, protože prostě z toho pohledu ze spoda tam je nějaká vůle, aby to šlo vyndat při nějakém servisu, puštění, zastavení vody a podobně. Takže si tak, no, ale jinak i barevně jako to pecka prostě. Všechno, co vyladí, ta skřínka, dveře, tady ta podlaha ve sprše, to je krásný prostě, no. A já dělám silikony teď momentálně tady. Tady ty dilatační silikony jsou úplně nejvíc easy, protože tam prostě reálně není co zkazit. O, jde o to hlavně to pořádně vyčistit samozřejmě, aby to mělo nějaký význam, aby tam opravdu nebyla to spára, nebylo lepidlo, aby to byla opravdu dilatace až k betonu a samozřejmě skrz beton taky. No a pak se to prostě jenom naplácá tam silikon a stáhne se to buď rovně, nebo tím obloučkem taky a uhladíte prstem a to je vyhráno. A málo kdy se stane, jestli to nějak roztrhá, nebo jestli to nějak, že to je moc velký oblouček nebo moc malý, to tam ani nepoznáte v finále, takhle se to zašlape. A není poznat vůbec nic. No. Takže asi tak, píše důležitý trefit tu barvu. Mám tě ukázat ty záchody tady ještě, ale tu tma. Kovetně, no. To je podobný styl, no. Tady jsou kabinky, ty hezký dřevěný dveře, žádný plastový kabinky, prostě kovy. Ten samý vlastně, to samý umyvadlo, ale menší. No, je to. To je pěkný. Tady už jsou ty schody, to jste viděli už v tomhletom videu. A tak, já jdu pokračovat. Do tmy. Jsem si udělal takhle tady ty vodorovný krásně, abych je měl. Ten původní plán byl takovej, že to chci mít udělaný, aby mě to pak nebrzdilo, až budu objíždět soklíky kolem dokola těch místností, aby to zkrátka bylo spojený, aby to bylo jenom takový jako Učko nebo Cčko, místo toho, aby to bylo Očko. No, ale jakož jsem dal mezi tím ty skla a dveře a tak, tak se to vlastně tím stejně rozbilo, takže bych to dělat nemusel, až už jsem tady. Prostě v 5:45, v pátek večer, nemocnej, tak už to prostě tady něco udělám, jak to má nějaký význam. Pak další věc je ta, že jsem chtěl udělat taková vnitřní rozepře, jo. Chtěl jsem udělat takhle kolem dokola nejdřív podlahu, což je za dnešek už moc, za chvíli končí stejně, takže já musím taky vypadnout. A tak jsem si říkal, že objedu jenom ten kanálek samotný a že tím pádem si ušetřím tu práci, až budu dělat nahoru, ty svislí. Takže budu muset vždycky vyjet zároveň, vlastně, když jedu s tím spodkem kolem, což se musí, že, aby se to navázalo, když to děláte najednou. Pak jsem si ale říkal, když je to bez prše, je důležitý, aby ten silikon byl zlepený k sobě, celistvý, aby zkrátka fungoval i trošku jako ta hydroizolace, i když pozor na to, není to hydroizolace, silikon má omezenou životnost, nevydrží věčně, pak se může odlepit samozřejmě, protejkat a už se třeba nemusí opravit nikdy tak dokonale, jako byl původně, takže bych na to moc nespolíhal. A já jsem se rozhodl právě, aby byl celistvý ten roh, protože já samozřejmě to udělám, kdybych to udělal kolem dokola, ono to zaschne, zítra to tam napojím, v pohodě. Ale
Může tam zůstat nějaký ten jar nebo prach nebo něco prostě v tom spoji a už se mi ta svislá nepřilepí tak dobře k té spodní, už tam může být nějaká skulinka, štěrbinka, prostě kudy může něco prosakovat a je to škoda potom. Takže to uděláme jednou, ale co si troufnu, je jenom projet tady tu rovinu kolem té lišty, protože tam to mi vlastně pomůže k tomu, aby já až pojedu tady prostě tu místnost celou po zemi, dojedu tamhle, nebudu muset odbočit ještě k liště, dál jet k podlaze, pak to zvedat a jet dál a mezi tím vlastně tu lištu furt pokračovat a pak to všechno spojit, mezi tím vyjet dvě nastavit to, nosit sem štafličky a podobně. Takže tím pádem já prostě pojedu krásně, úplně no stres a jedu si nahoru, pojedu dál, jedu si nahoru a pojedu zpátky a nebudu to mít prostě spojený všechno. Takže to mě ušetří zítra spousta starostí a proto tu jednu rovnou prostě metr a půl dlouhou čáru si tam udělám a tam se nebojím tolik, že to nespojím, já to tam nějak trošku utáhnu na koncích trošku dolů, aby to šlo prostě líp spojit a bude to úplně. Tak jsem ho tam hezky dal a pak jsem to zase hezky sundal a protože jsem vůl a hned vám vysvětlím proč. Tady v té koupelně reálně pracuji s dvouma barvama spáry, s dvouma barvama silikonu. Šedivej, prostě běžně šedivej silikon a antracit, to samý spára. A tady všude bude kolem dokola antracitový silikon z toho důvodu, že na stěnách je antracitová spára, stěny jsou černý. Takže tady bude černá. To taky z toho důvodu, že tyhle ty dlaždice jsou takový hrbolatý, tamhle ty jsou rovný. To znamená, že líp ta hrana bude samozřejmě vypadat na těch rovných. A proto já potřebuji ten rozdíl těch barev, kde ta hrana je znát, dělat z toho prostě na té rovnější dlaždici, protože tady na těch by mohlo být vidět, že ta hrana trošku někde je křivější, ale když to bude antracitový silikon, tady k té černé dlaždici, tak ta hrana nebude vidět skoro. Takže proto se to dělá takhle, je to lepší, prostě mít tu viditelnou hranu, kde přechází ty barvy, tak mít na té hladké dlaždici, vždycky je to lepší, protože prostě i kdybyste byli mistři světa, tak když máte hrbolatou dlaždici, budete mít hrbolatý silikon, tak to je prostě. No a já jsem tady akčně začal s tím, že jo, tady vlastně bude všude antracitová spára, tak jsem udělal tady antracitovou spáru, jenomže na podlaze je šedivá, tecerí. A já spojuju dvě podlahy šedivý, kde je jenom lišta, mezi tím nerezová, která je mimochodem vlastně ještě světlejší, stříbrná prostě. A dal bych tam prostě černý pásek silikonu, nebo skoro černý, a to by fakt nebylo pěkný. Takže proto jsem to zase vyškráp a místo toho, abych si ušetřil práci na zítra, tak jsem si ještě předělal a zítra musím vlastně udělat tady světlej proužek, mezi tím dělat něco jiného, až to zaschne, tak teprve jít sem, prostě dělat antracitový ten obvod. No. Rozdělení to teda mít budu samozřejmě, ale bude mě to potom zdržovat, protože musím mezi tím zase někam jinam, tam začínat někde jinde něco a takhle je to zbytečné. Ale nedá se nic dělat, tak to je. Jsem blbej, možná jsem sem pátek večer neměl jezdit a vyšlo by to líp, ale to už nezjistíme, takže dobrý, já jdu balit a jdu ležet a marodit. Tak jsem doma, no, akorát jsem měl hlad, teda mám hlad a nemůžu jíst, páč musím jíst až po antibiotika nějakou hodinu, dvě a ty mám brát za 14 minut. Takže sice mi to hezky vyšlo, ale budu muset sušit hubu tady. No, stejně mám jenom knedlíky s vajíčkem, kam jsem nepochopitelně proč dal olej, jak kdybych chtěl v tom osmažit hranolky ještě, takže to taky není úplně ono. Se jako nemám úplně na co těšit, ale když je hlad, tak je hlad. Ono se sní cokoliv o tom, že jo. No to jako není chutě ve špatný, ale to prostě mastný, což mě dělá úplně dobře, ale teď už bez toho paralelu se to dá, no. Dobré ráno, přátelé. Dobře, tak dobré odpoledne, přátelé. Já jsem nějak noci zase nemohl spát, pak jsem se probudil až před chvílí a chystám se tady zase do práce, už jsem včera říkal, takže dneska to bude opravdu tak na půl dne, protože už je půl dne v čudu. No, tak jako nedá se nic dělat. Musím vás vzít zase sebou, uvidíme, co se tam přihodí, nebo nepřihodí. Tak dneska to bude asi o trochu lepší, protože když se podíváte ven, co
porovnejte s tím předtím. Můžeme do toho bazénu vykoupat. Protože tam je teď víc listí než vody. No nic. Takže hurá do práce. A už jsem zase doma. No, tam fakt jako reálně nebylo co natáčet. Prostě vypadalo to úplně stejně jako včera. Tak jsem tam udělal nějaký silikony, což jste viděli taky včera. A jsem zase doma. Byl jsem nakoupit, takže mám hromadu věcí. Jsem o 12 chudší. Super. No, už to dneska prostě chodí. Jdete do krámu, tak 500 máte poloprázdnou tašku, za litr máte plnou tašku a za 12 máte tašku a půl. A v finále stejně velký prd. No nic, já jdu zase makat doma na počítači, něco zeditovat a tak, připravit si ještě nějaký projekty, co mám v záloze. Ježíši Kriste. Nesnáším pondělí zase stávat do práce, hnus, fuj, blé, proč není znova neděle, proč musí zase pondělí, proč lidi musí chodit do práce do prčic, teď to není normální, na to nejsme stavěný, na to nikdo není stavěný, dobré ráno, já jsem stavěný, máme tady krásné, fuj, pondělí, taj, bl, nesnáším, je to za člověka tohle, dělá, bože, super, no, jak už jsem říkal, máme tady krásný pondělí a já se hrozně těším do práce a je to skvělý. Za chvilku si udělám kafíčko, posnídám a krásný týden. Je jako taková ta představa, kterou si každý představuje. Když v neděli usíná, říká si, to pondělí bude lepší než ty ostatní. Dobře, tak samozřejmě mě pondělí nebaví asi jako nikoho, kdo musí do práce, že jo. Pondělí je fajn, když jste na dovolený a máte před sebou ještě ten týden třeba. To by jako šlo. No, nicméně, mě ještě k tomu blbě, takže já asi tady nebudu moc jako vymýšlet nějaký velký zázraky v pondělí. Asi pojedu trochu později do práce, protože potřebuji přece jen se hlavně vymarodit, ať můžu fungovat dál další dny a další týdny a další měsíce a tak dále a tak dále a tak dále. Mám tam ještě nějaký balíčky ve skladu z e-shopu, takže to potřebuju taky předat DPDčku a odvést na zásilkovnu, to asi uvidíte, aspoň částečně. Jdem na to. No, DPDčko už tu bylo. Napoledne, už je asi 12:15, že zbývá ta krásná zásilkovna, tam to odvezu. Šup, tady už to mám, krásný malinký balíček jeden. A pak prčím zase dělat silikony. Uvidíme, jak to dneska. Uvidíme, jak to dneska půjde. A už jsem mluvit, vole. Tak jsem ve svým novým studiu. Ne, samozřejmě kecám, ale chtěl jsem vám ukázat tady, jak fungují ty silikony dobře, když mají stejnou barvu jako ty dlaždičky. Nejenom spáry, ale i dlaždičky. Takže takhle prostě krásně. To všechno splývá. Vlastně kolem tady toho dřeva je to úplně úžasný. Když se podíváte na ten rozdíl tady toho, no nejsou to na špinavý ty sokly, ale tady třeba, když se podíváte ten rozdíl, jak je to prostě krásný, spojený opticky úplně. Pak samozřejmě tady to, kdy tam ta spára není, tak je to fakt rozdíl. No. Mimochodem tady tu podlahu a ty sokly jsem nedělal já, bych rád podotknul vzhledem k tomu, jak jsou spojený každý ty spáry tou spárovačkou, což by samozřejmě nemělo být, zvlášť když je tu podlahový topení, tak to může napáchat dost škody, potom až se zatopít, podlaha sebe zvedat různě, nebo si bez sedat, protože to novostavba, tak je dost možný, že to tady bude ty sokly vlastně vystřelovat ven. No. A nebo naopak ty dlaždičky budou praskat po krajích, tak jako jste to možná často viděli někde různě ve starých nemocnicích a podobně, kdy ty okraje těch dlaždic jsou prostě popraskaný a nedrží, protože je tam něco dolámalo. Tam, kde nebylo lepidlo třeba na kraji, tak je to vylámalo a oni tam drží potom už jenom tak nějak, že tam jsou. No nic no, já jdu pokračovat tady další místností, a je vlastně obdobný, a zatím si to připravuju, čistím a tady takhle krásně to celý objedu zase dneska no. A zvoní mi budík, že si mrzí prášek, už jsem se ho vzal, takže. Chytrý telefon, vůbec není chytrý. Příjemný zvuk. Tak člověk nemá zaspávat, ne, když má takovýhle budík. Prostě. No nic, jinak tady to jsou silikony, dělám se silikonama Mapei, dá se to, s Mapem se dá pracovat, ale ten knauf je o trochu lepší. Když pominu ty bublinky, které jsou v tom knaufu, což u Mapei zase nejsou, u Mapei zase se mi stává, že jakoby normálně prostě natáhnu tu spáru a stáhnu to a udělá to tam jakoby rejhu uprostřed, ale není to tím stahovátkem udělaná rejha, ale prostě random na některých místech prostě se mi tady to objeví a je to jako kdyby byl ten silikon prostě rozdělený, nebo jako kdyby tam byl
Já vlastně nevím, jestli je to rozdělený, jako jestli tam je fakt díra, anebo jestli je to jenom jiný kus prostě materiálu, který tam nějakým způsobem se dostane a je to buď průhledný, anebo černý, nebo jakože tmavší prostě. A působí to tak jakože uprostřed prasklej. Ale není. Prostě je to zvláštní a to se zase nestává u Knaufu, ale stává se to u mapy, takže těžko říct. Každopádně pracovat se s tím dá a co se týče dostupnosti, tak v Čechách prostě ve větším množstvím ve stavebninách, asi ve všech jako velkých stavebninách se ženete mapy, ale Knauf třeba ne. Knauf zase naopak Baumax, Bauhaus a tak dále, ale když potřebujete potom dvě bedny silikonu, tak tam prostě nejsou skladem, takže s tím je trošku problém. A objednávat přímo od Knaufu se mi zatím nepodařilo zjistit, jak se to jako dělá, ale třeba to nějak jde, nevím, budu to zjišťovat dál, protože to potřebuji kvůli e-shopu, rád bych tam měl nějaký věci od Knaufu taky, takže určitě budu s nima řešit nějakou spolupráci, no prostě, nebo respektive nějaký zboží, no prostě, tak. Ještě, abych nezapomněl, tak tady máme krásně ten silikon světlej, který jde krásně, když to je takhle úzký, už k těm spárám. Je to všechno stejně barevný. Že to jsme přesně chtěli. No, tyhle tady tma. Tak já už jsem zase doma, všechno jsem zmáknul, byl jsem natankovat, nakoupit. A v lékárně, vlastně, Deba Fronta, ale to je jedno. No, každopádně mám všechno, mám léky, mám Paralen, Tantum Verde, což je mimochodem skvělá věc, nebo aspoň tak si to pamatuju, když jsem byl malej, tak mi to maminka vždycky dávala, takže super. A teď jdu editovat a obávám se, že ačkoliv jsem chtěl tady ten vlog dělat jakože 14 denní, takže budu jako 14 dní natáčet něco a pak to po 14 dnech vydám a zase budu 14 dní natáčet, to je autobus nebo co. Tak to není úplně možný, protože by to video bylo strašně dlouhý. Já se vždycky rozkecám. Teď tady pojede nějaký prostě něco. No. Já se vždycky rozkecám a pak se nemůžu zastavit v té práci, takže to pak je strašně dlouhý. A než by to někdo zkouknul do konce, tak to samozřejmě radši přepne a to je zase škoda, protože jak jste se asi všimli, tak já tady teď trošku jako zkouším nový věci v editování, snažím se nějak jako vymýšlet nový postupy, učit se nový věci, jak mě ta nemoc tak jako zrestartovala, jak jsem se konečně vyspal, odpočinul jsem si psychicky hlavně, tak mě to vlastně hrozně chytlo a baví mě to editování zase úplně z jiné strany, takže je škoda, když už teda se s tím takhle patlám, tak to nedokouká do konce. Takže určitě to dokoukejte do konce, jste blízko, takže gratuluju a děkuju. A prostě asi to takhle teďko nějakým způsobem tady zakončím a další vlog bude zase z dalších dní prostě no. Takže to nebude u 14 denní vlogy, ale bude to prostě random, pár dní vždycky podle toho samozřejmě co dělám. A to je vlastně asi třetí den tuším, co natáčím. Možná čtvrtý, nevím. A zatím to bylo takový rozjížděcí. Uvidíme, jak se to bude líbit. A snad jste se tam dozvěděli i něco užitečného ohledně obkladů. A bude to mít zase nějakou tu přidanou hodnotu, o což mi vždycky tady u těch videí tady na tom kanále prostě jde. Takže já to asi nebudu zdržovat a vrhnu se pomalu na ten edit, který už mám teda z části jako načlej. Tamhle na mě čeká moje skromné studio, nebo respektive spíš počítačový koutek, co vlastně ani není koutek, takže počítačový stůl s počítačem a tam budu tvořit nějaký hodnoty tady z toho, no. Tak snad se to bude líbit určitě. Nezapomeňte dát like, pokud se vám to líbilo. Nezapomeňte napsat do komentářů váš názor, protože to je to důležitý, o co tady jde, o nějakou zpětnou vazbu a podle toho si ty vlogy samozřejmě budou nějakým způsobem vyvíjet a já si budu dávat bacha třeba na nějaký věci a zase naopak si budu dávat bacha třeba na jiné věci. No. Takže to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za to, že jste se dívali. Mějte se krásně. Ještě jednou moc díky všem členům za to, že se přidali k naší skvělé komunitě a díky moc vám všem ostatním, co dáváte odběry, sdílíte, lajkujete a koukáte na moje videa. Takže díky moc. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa nebo streamu. Tak čau.